Mě samozřejmě takřka uchvátí nebo fascinoval Pavel Nedvěd, poněvadž to, jak on se choval, když víceméně se to mužstvo tvořilo, to bylo neskutečné. Který měl ještě měl po těch takových negativních věcech, že tam víceméně ta veřejnost, média byli všichni proti tomu a proti němu dost toho zokritizovali. A on se pak nastartoval, já jsem ho pak viděl s tím Karlem Poborským, jak to prostě prožívají všechno a že jak jim to pedagog to těší, že se dostali do nějaké do té své role a úplně zážitek bylo, když jsme měli taktický porady, jo, to bylo, co hráči obyčejně nemají rádi, jo, a já jsem měl obyčejně delší, jo. A Milan Baroš ten už se díval z okna po 5 minutách, ale Pavel Nedvěd s Karlem Poborským, ty seděli v první řadě vždycky. První řadě, čtvrt hodiny předtím takhle a nespustili z vás oči. A běda říct nějaký blábol. Ne, běda říct nějaký blábol. Skončilo to po takřka hodině, no někdy i dřív to bylo, 40 minut, seděli ani nedůtali. Já říkám, konec, druhý díl už není, teď bude to. Ale opravdu to, takový přístup ohromný, to každou informaci. Tak ono to bylo i v osobnosti trenéra, ne? Já si myslím, že on je takový typ. Prostě, ano. Ale oni vůbec, hráči prostě potřebují informace. Oni čekají na informace. Oni zase takhle sami, oni čekají i na pokyny. Já když jsem jim kolikrát, dělejte si něco sami. No, trenére, co máme dělat? Pojďte nás trénovat. A vůbec takhle z toho ostatního života, kdy večerka, kdy toto, kdy snídaně, to všechno na pokyn zvyklí. To je pohodlnější. Oni byli zvyklí na pokyn.